první řadě se zaměříme na velmi důležitou práci nohou. Všechen pohyb vychází z lehkého odrazu ze špiček, střídavě jednou z levé a jednou z pravé nohy. Když provedu jeden švih a švihadlo je nad hlavou, jedna noha je ve vzduchu a druhá na zemi, jak je ukázáno ve zpomaleném záběru na videu. Druhou věcí je práce rukou, jako vždy tlačíme lokty k tělu a pohyb švihadla vytváříme zápěstím. Před samotným skákáním se švihadlem nejprve doporučujeme vyzkoušet si skákání bez švihadla, abychom si vůbec nastínili, jak pohyb vypadá a skoordinovali ruce a nohy. V druhé fázi vyzkoušejte to stejné se švihadlem v jedné ruce, což nám krásně pomůže v načasování odrazu a švihu. Třetí a nejtěžší fáze – skákání střídání nohou se švihadlem. Také doporučujeme podívat se na chyby při střídání nohou, abyste se vyvarovali častým omylům při skákání. Mějte se, šviháci!